Tak jo, takže ahoj všem a vítám vás u nového videa. A jak jistě z názvu jste poznali, tak dneska si zahrajeme hru Kingdom Come Deliverance. Jedná se o první hru tohodle českého vývojářského studia. A vlastně zatím stojí Daniel Vávra, který se podílel na první Mafii, ale tyhle ty všechny detaily určitě víte, protože jste si to nastudovali dopředu, takže se tím nebudem zabývat nějak dlouho. A jdeme na to. Já jsem nejdřív jsem se tady chtěl prohrábnout trochu tím nastavením, takže se na to jdeme podívat, protože mě napadlo, že bych samozřejmě díky svému obrovskému výkonu PC mohl to nahrávat ve vysokém rozlišení, takže jsem tady nechal rozlišení, myslím, 1080, což vlastně odpovídá mému monitoru, což není úplně nejlepší, ale myslím si, že to bohatě stačí. A všechny tyhle ty celková kvalita zobrazení jsem nechal na ultravysoké, myslím si, že to ani výš nejde, nebo tady jde vlastní. Takže to zkusíme nechat na ultravysoké a uvidíme v průběhu hry, jestli to bude možné takhle zachovat a jestli bude možný gamma korekce. To vůbec nevím, co znamená, když tak mi to napište do komentářů, každopádně to nechám, jak je to nastavený už z výroby té hry, takže jsem to takhle nastavil a nechci měnit, protože to bylo nastavení správně, jinak jsem se trošku tady porochnil v nastavení zvuku, abyste slyšeli jak mě, tak asi i potom ten příběh, který tady budeme hrát, a nastavení ovládání asi zatím řešit nebudem. Každopádně já tu hru hraju teď poprvé, takže tam bude určitě spousta failů, protože jsem ji opravdu teď zapnul, respektive v sobotu jsem ji stáhnul, dneska je neděle. Takže dneska to nahrávám poprvé a před pár sekundama jsem jim poprvé zapnul, takže jsem zkusil jenom ty drobné úpravy v nastavení ty grafiky a jinak nic víc, ani nastavení ovládání a tak dále jsem neřešil. Takže se pustíme do nové hry a jdeme na to. Oni ty tady asi budou zase nějaké ty titulky, takže vám to tady nechám bez mého hloupého komentáře. God bless. Same to you. Today's a scorcher. Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Takže on flamoval a dneska s fotříkem nemůže jít pomoct fotříkovi. Prostě je to úplně stejný jako dneska. Mm-hmm.
Henry! Get up now. There's work to be done. Mother! Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself, is all. Well, jo, určitě se škrábnul. To rozhodně. Now get up, you rogue. Nový quest, nečekaná návštěva. What on earth did you get up to last night? Jo, takže tadyhle ta hra vlastně je z první osoby a vy vlastně můžete ten příběh ovlivňovat tím, že můžete v úvodními dvěma volbami v tomto dialogu si zvolíš výchozí vlastnosti postavy. A tak nevím, co bychom vybrali. Každopádně si myslím, že bychom to mohli hrát tak nějak jako všelijak, aby to bylo, co jste to včera vyváděli, že jste takhle strhanej. A na tuhle otázku zkusím odpovědět, jak bych odpověděl já, protože je to můj let's play, takže zakecali jsme se v hospodě, výřečnost, byl jsem na tancovačce obratnost, byl jsem s Blankou a makal jsem v kovárně. Výřečnost, ta se mi moc nelíbí, obratnost je poměrně zajímavá, byl jsem s Blankou, asi dáme Blanku. A trochu jsme se zakecali. Trošku jsme si užili, mámo. To znám. Dosáhli si nové úrovně vitality. Teď jsem asi úplně nezachytil tu otázku. Každopádně, ale stejně mám pocit, že to v tvém pronocování. Matěj mě učil střílet, byl jsem s Blankou, že bys byl zase s Blankou, to už by bylo dost podezřelý, takže zkusíme teď něco jiného. A uvidíme, Matěj mě učil střílet, obratnost třeba. Jo, on měl odpovědět znovu, aha. Archery? Do you want to become a poacher? Have you any idea of the punishment for that? And where did you get a bow anyway? Oh, come on. I've no interest in poaching. It's just a bit of fun. Christ, give me strength. Just don't do anything stupid. For the love of God. Promise. I promise. Nové zadání. Běž za otcem. Nebyli tu mít kamarádi, mám hlad. Běž na lekci šermu. Ježíš, pane bože, nějak hodně toho tady je. Ukončit, nepotřebuješ pomoc třeba, mámo? Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword. Dobře, dobře. Tak mám hlad, ale... I left some breakfast on the table. Help yourself. Není na mě táta naštvaný, konec rozhovoru, tak se ještě zeptáme. He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Saradzik. He's not as young as he was. And you know how his joints pain him. He's too proud to complain. No jasně, že mu pomůžeme. Neboj, mámo, neboj, mámo. No. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. Ježíš, nebyli tu mý kamarádi, to se mám jako zeptat úplně na všechno, anebo ten rozhovor můžu ukončit, no tak se ještě zeptám ještě na kámoše, dobře. Matuš a Frick. Neviděla se, protože byli vožralí a chrápou doma ještě, mámo. O tomhle se bavit rozhodně nechci.
Dobře, ukončíme rozhovor a konečně si vyzkoušíme pohyb a grafika i hratelnost zatím vypadá dost dobře, respektive hratelnost, to nevím, každopádně grafika vypadá skvěle, i ta hra poměrně běží dobře, takže doufám, že pak, až to video bude hotový, tak to bude vypadat stejně dobře, tady se můžeme podívat z okna, co tady máme, něco k jídlu? Moment, tam houska. Jo, takže Ečkem se berem housku, on už ji snět, nebo ji nesnět. Jo, a nahoře vidíme nějaký orientační prehistorickou mapu, ne jako to je třeba v GTAčku, kde vidíte mapu, ale tady vidíte sever, jih, východ, západ a tak dále. A co si ještě můžeme vzít, můžu tady skočit a ještě si něco, a jablko, houska znovu. A ještě mi vím to jabko, na to jsem nechtěl, ale vím si to jabko. Dobře, a můžu si sednout? Jsem tady viděl, že si můžu sednout. Jo, aha. Jo, můžu si sednout ke stolu, tak to je hustý, to je dost hustý. Toto nelze provádět v sedě. Můžeš vstát, prosím tě, z toho stolu? Vstát je escape, dobře. Ježíš, teď mě zmizeli tamhle vpravo nahoře, jak byly ty ukazatele. Každopádně doufám, že už jsem to všechno pochytil. Jíst z kotlíku, hodit do kotlíku. Ale nevím, jak bych to tam... Jo, jablko, zbroj, inventář a zbraně, já žádný nemám, zbroj, jídlo, ale vše, jablko, popis předmětu. Jo, aha, takže jsem teď dohodně prostě hodil jablko jen tak, dobře. Takže si ještě můžu vzít cíl třeba na cestu a hodit ho třeba do kotlíku. Jo, takže cíl už někam zmizel, questové věci, tady už nic není. Takže na to kašlem a tady už nic sbírat nebudem. Na koštěti asi odletět nemůžem, každopádně zkusíme jít ven. A ta grafika vypadá naprosto božsky. Uvidíme, jak to bude vypadat venku. Můžu otevřít dveře? Dobře, otevřel jsem Ečkem a jdeme na to. A tady další kotlík. Nějaký gulášek. Aha, takže jsem se asi najet. Doufám, že ho nepřecpu zbytečně, aby za chvilku nezačal zvracet. Mluvit s matkou rozhodně nechcem, protože už jsme si prohodili poměrně dlouhou konverzaci uvnitř. Tyjo, tady jsou nějaký hradby, můžu běžet, třeba shiftem asi běhám, super. Tak, a půjdeme se podívat za tím fotříkem, co pro nás má za úkoly s tím jeho mečem. Jo, jasně, dobře, běž. Jo, tamhle to nahoře, to červený, asi v tom ukazateli zřejmě bude zdraví a to žlutý bude zřejmě nějaká energie. Nové místo, brusné kolo. To jsem okolo toho prošel kdy, tady bylo nějaký brusný kolo. To je tohleto? Ne, tohleto je nějaký slepičinec. Ale tady někde teda bude muset být nějaký brusný kolo, tady nějaká akorát... Nesmysl... A, fotřík, už do toho tady buší, fotřík. Tak se jdem poptat. Chceš pomoct? Nebo jak? Koukni se na mě. Dobře. Dobře, a tak já jsem jenom zmáčknul Aječko a hned jsme začali mluvit. Super. Ježíš Maria, přemlouvání. Pane bože, co to tady všechno je? Tak si to jen tak rychle přečtem. Já vám to tady nechám taky chviličku, ať to stihnete přečíst. Tvé peníze, Jindřich, stráž, výše. Dobře, na to bychom se mohli potom podívat zpětně. Každopádně dáme escape a jdeme mluvit s fotříkem. Potřeboval jsem něco zařídit, promiň, chtěl jsem se porozhlédnout. Nenechám si rozkazovat, to je poměrně přísný. Nebudem fotříka dráždit a zkusíme mu tak patrně odpovědět. Well, it's no great tragedy. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage.
If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the cross guard for Sir Radzik's sword, which I had engraved in Sassau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, cross guard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Úkol splněn, výborně. Questy, více rozpůsoby, výřečnost, přímočarost a násilí přece také řeším. Kup na trhu pytel. Dobře, tak půjdeme zatím konečně mu rozbít držku a vzít si ty peníze na to uhlí. Ale vůbec nevím kudy. Každopádně, moment, asi ta mapa mi říká tamhle podle těch... Jo, takže tamhle jsou nějaký úkoly tím směrem a tamhle je taky nějaký úkol, tak se tam půjdeme podívat, jestli teda to chápu dobře, že to nahoře je ukazatel, tak se tady zeptáme těchto těch borců. Tak co je? No kam bych šel? Pro uhlí? Co je? What the hell? No, tak si s váma promluvíme, hoši. Robbie with you. Doufám, že mi dáte uhlí. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzik, and the Chamberlain has the crossguard and grip. Father had them engraved in Sassau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Získal si záštitu pro odsuch meč, výborně. Vyzvedni záštitu, to už se podařilo, tak půjdeme asi dál podle té mapy to tady prozkoumat. S těma dvouma šaškama to bylo vyřízený poměrně jasně, ale oni se znají z hospody, takže to vůbec nebylo složitý. Nemůžu se tady vzít tohle, tuhle kobylu. No tak, ale řeknu vám, že ta grafika je naprosto fantastická. I když to možná tak nevypadá, ale když to fakt hrajete, tak je to naprosto... dobrý. What the hell? Nemáš nějaký uhlí? No dobře, nebudu tě otravovat. A jdeme dál, jdeme do vesnice tady. Veškeré informace v deníku, jo, tak se na to podíváme. Aha, tady mám... Jo... Běž na lekci šermu, kup na trhu pytel uhlí, vyber dluh, to je to Cčko. Už to konečně chápu. Síla, výřečnost už nám poskočila nějak. A tady vidíme toho našeho šášu. Kobylu ještě nemáme, questy jsou jasný, mapa. Jo, jasně. To jsem asi já a teď bych teda šel na ten úkol za tím Kunešem. A to je, cože to bylo za písmenko? Cčko, můžeme si to nějak označit? Asi ne, tak na to asi karty čekat, zavřít. Každopádně to nebude tak složitý ho tady v té pídi vesničce najít a tam ještě píšou pro lepší přenos to také názorní na papě M a zároveň i kompasu. Mko. Jo, takže na Mku. Ale asi ten bod nejde nějak označit, když tak mi to napište do komentářů, pokud si může ten bod nějak označit, ale ono to asi nebude úplně potřeba, protože já toho šášu najdu velice rychle a půjdu z něj tady vymlátit ten dluh. To je asi v tomhletom baráku, to asi zřejmě bude, tady nějaký hlubinec a slípky. Jo. Ještě mě zajímalo, jak se třeba můžu přikrčit. Zkusíme kontrol, ne, to nefunguje, ani alt, no, dobře. Dobrej. Můžu si s vámi promluvit? God be with you, Kunesh. What do you want? Táta mě posílá, no jasně, že chci prachy. I've got nothing. Clear off. Zaplať všechno, to je jasný, ty hajzle. Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy ass. I'd like to see him try. Fuck off, you bastard.
or your old man will be pulling those nails out of you. Tak, očekávej návštěvu, neskoušej to na mě, dluhy se musí platit, zaplať ho, že ale dobře. Jo, já tamhle asi u sebe vidím nějaký ty... To srdíčko, co to znamená, to jsem si ani nenastudoval, to si budu muset ještě nastudovat. Každopádně zaplať ty ožralo. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts and then... Přesně, co jsi ukradl, to si musí zaplatit. You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Aha, asi bude nějaký fight, dobře. Sex silný, bod slabší, kop F-kem, navázání na cíl, přepnutí na další cíl, tabem. Ježišmarja, tady toho je na mě nějak moc, takže zkusíme se s ním nějak porvat. S tímhletím vožralou. A ještě nám tady přibyl nějaký nový ukazatel. Zranění, zdraví, stamina, jo, a směr útoku, to je jasný. No, zkusíme do něj párkrát F-kem kopnout a uvidíme, takže zavíráme. A já myslím, že ho skopem, protože to je takový starý vožral, že on se furt uhejbá. Ow. Jo, takhle se zaměříme na cíl tabulátorem. Ježišmarja, nějak nám dochází, jo, ona nám nějak dochází ta energie, tak trošku si... Ježišmarja. Ow, rychle pryč, rychle pryč. Jo, takhle, do píči, aha. Tak to není moc slušná hra, ježišmarja, ona mu furt dochází energie, pane bože, jak ho mám porazit? Tak ho kopni, toho hajzla. Jen mu dej. Oh, tak ten mi dal ale dobrý úder. Ty, jak on se furt kreje, on je nějaký zápasník, ne? Oh. Já teď ale nevím, jestli vidím tu jeho... To vpravo, dole je jeho aktuální forma, nebo... Oh, zajdi za matkou. Ošetří tě. Oh, takže on nás asi stejně měl porazit. Sakra práce. Nemůžu do něj ještě jednou strčit své zdraví, vidíš na červeném, blablabla, uzdraví tě. Dobře, no nic, skočíme za máti, aby nás trošku pouzdravila a skočíme za tímhle hajzlem a pěkně ho skopem. Doufám, že jsem přišel tudy, asi jo, to bude asi správně. A já se vlastně můžu podívat na tu mapu, ale teď vůbec nevím. Jo, tady. Tady jsem já a tady v tom Dčku, myslím, jo, tam zajdeme za maminkou, ona nám pěkně dá něco dobrýho k jídlu. Fotříku, to jsi mě teda pěkně podělal. Jo, já nemám žádnou energii, asi jak jsem úplně hotovej, tak ani moc běhat nemůžu. Každopádně maminka nám teď dá určitě nějaký tvarůžek. No, tak jídlo potřebuju, mámo. Oh now, stop squealing like a baby and show me that. There you are, good as new. You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Tak, výborně, zase jsme se maminkou, zase máme plný život a máme plnou energii, což je super, protože můžeme aspoň běhat. A podíváme se na mapu, jestli za ní mám jít znovu. Zkus odkonečně získat, co ti dluží, jiným způsobem. Dobře, tak to zkusíme po dobrým. Každopádně si myslím, že na úvod ten fight byl poměrně zajímavý, i když jsme neuspěli, myslím si, že příště už to dopadne. Takže zkusíme být trošku, jak se to říká, normálnější a zkusíme ty prachy od něj získat nějak rozumně. Pojď sem, ty zmrde. Jo, sekeru si na mě bereš rovnou, no tak to nevím, jestli to bude po dobrým. No, nestačilo mi to. You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail. One beating wasn't enough for you. But you still owe my father. You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail. Aha, takže s ním asi teď už moc vyjednávat nemůžem, takže bychom měli jít asi za fotříkem, podíváme se.
brusné kolo, kup. Zkus jiným způsobem, tak moment, ale já to ještě mám jako zkusit jiným způsobem, ale tak když s ním chci mluvit, tak nějakrát vyfakuje. Takže možná kdybych ho vykrat, třeba. Dobře, neskákej tady. Jo. Nachází se na soukromém pozemku, lidé nemají rádi, když chodíš tam, když budou tě nejdřív jen napomínat. Taký pokusí se tě i hned zatknout. Kde má prachy? Ten zmrt. Jo, získej od Frika pak klíč, dobře. Tak, tady zavřeme tomu zmrdoj a půjdeme si pro pořádný pak klíč. Doufám, že to není takový ten týpek, co byl v pevnosti Board. Kupec. Ten má ten pak klíč, nebo kdo má pak klíč? Kup pivo, lekce šermu. Jdeme ke kupcovi a koupíme u něj pak klíč, nebo to z něj aspoň vymlátíme minimálně. Moment, tady tudy? To je on? Ne, to je nějaká slečna. Tady, tenhle týpek. Máš pak klíč? Jo, takže ty nejseš starý pak klíč. Tak, co vy, máte pak klíč? Máta. Potřeba bych pak klíč, ale paní, nemáš? Obchodovat, rozhodně. Pak klíč, nemáte? Uhlí nechci vůbec. Obvazy, nářadí, louč, zbraně. Aha, takže tady asi pak klíč úplně neseženu. Tak to nevadí, jdeme dál. Řekněte mi, kde je ten kupec, jestli ještě to tady mám nějak obejít. Ale on musí být někde v tom baráku zřejmě zase, no, obejdu to tady a uvidíme. Tady jsou nějaký sklady. Tak kde pak tě máme, pak klíči starý? Že bychom šli třeba tudy zatím. Ne, ale podle té mapy, já se ještě na to podívám. Kupec. Zelinář. Co je tohle? Skalice to ne. Tady je ta brusná věc. Ježišmarja, ta mapa je nějaká veliká. Pane bože. Tak co s tím? Tady jsou jenom ty hlavní úkoly, ty questy. Jo, ještě zkusíme. Moment, že bychom zkusili tady nahoru. Tady to vypadá nějak... Ečko těžké. Jo, nemáš pak klíč, dobře. A ty mi nechceš říct, kde ty pak klíče jsou? Welcome Henry, prosím. A ty nemáš pak klíč? Dobře, ty nemáš pak klíč. A ještě se zeptáme tohohle týpka. Dobře. Tak ještě tady půjdeme dál. Na soukromém pozemku, dobře, tak to nebudeme riskovat. Když nemám pak klíč, a teď mi teda řekněte, kam pro ten pak klíč mám jít. No nic, já jsem úplný idiot, takže... Zkusím... nemáš pak klíč? Dobře, ty... Tak zkusíme jít ještě k tomuhle obšourníkoj. A... No, otevři. Doufám, že není doma. Abych se podělal do týho... Ježiš, to byl nějaký lak malej, doufám, že se to nebude opakovat, sednout... Mohlo by mi to tady napsat znovu, co mám udělat. Hoď jídlo. Tady má nějaký bordel. Tady má nějaký bordel. Co má tady? Kde má vůbec tu trůlu? To vůbec nevím, kde má. Tady má nějaký sklad nějakého bordelu. Dobře, tak zavři ty dveře, ať to nepozná, že jsme tady byli. A zkusíme to ještě jednou. Už mě to začíná nějak znepokojovat, že bych nenašel ten paklič. Ježišmarja, tady nějaký mouchy. Ale k tomuhle kupci... No ne, já nepotřebuji žádný preclík, já potřebuji pak klíč. Co tady ještě vyzkoušet? Nové místo krejčí. Počkej chvíli. No, rozlížet se tady rozhodně nebudu, tady nějaká vana. Ale jako všechno by to směřovalo správně, nové místo hospoda. Ale tak mi řekněte, kudy mám jít pro ten slavný pak klíč. Nebo že bychom kup na trhu. Dobře. Vůbec nevím, co mám dělat, takže... Kupec to nebyl. Ale ani nevím, jestli u sebe mám nějaký peníze, kdybych tady třeba koupil nějaký ty kovový věci, jestli bych z toho ten paklíč mohl udělat. Tak to zkusíme ještě u tyhle slečny. Obchodovat. A co mi ještě nabídneš? Co tady má zajímavého, z čeho by šel možná měsíčkový odvar? Hodně dobrý.
A tady měla sušené huby, to ne, ale měla tady něco... Nejde tady z něčeho uklohnit nějaký paklíč? Nářadí ševcovské, kovářské, ale z toho si myslím, že je nesmysl, aby šel nějaký paklíč vymyslet. A nemůžu se tady ještě nějak porozhlídnout, že bych tady nějaký... Dobře, tady asi ne. Bodlák. A já se obávám, že to tady asi... Ježišmarja. Sejvovice, dobře, to vypadá hodně zajímavý. Taky tě vítám, ale potřeboval bych od tebe paklíč, nemáš jeden? Ne, nebudu s tebou vůbec, s tebou nebudu obchodovat, stejně žádný paklíč nemáš, ty nejsi žádná pořádná zlodějka. A jela ještě... Vylomit zámek těžké. A nemám paklíč. Dobře, tak zkusíme, nevím. Zkusíme se ještě jednou promluvit s tím vožralou tady, jestli třeba nám to aspoň ještě jednou napíše. Nebo byste se mohli semka možná podívat. Konečně je pěkné jarní počasí, nečekaná návštěva. Získej od Frika paklíč. Aha, Frika, volitelné. A zkus od konečně získat, co dluží jiným způsobem, a je taky volitelné. No nic, tak se asi na tyhle dva úkoly teď vykašleme a půjdeme na tu nějakou lekci šermu nebo pro to uhlí. Ne, nejdřív uděláme uhlí, to je jistota, to jsem nechtěl. A uhlí je Ačko, takže jdeme se podívat na Ačko. Doufám, že u sebe mám nějaký prachy, jo, ty máš asi uhlí. Tak si vezmu dva pytle, prosím. Zdar. Je rozhodně obchodovat. A... Xko je košík. Košík, hotovost. Tvá reputace. Už jsem to jako koupil, nebo... Koupit, vložit do košíku je Ečko. Jo, takhle. Že bych koupil 50, není to moc. Nekoupíme třeba... 25, přijmout. Co můžu prodat? Housku, kapuci, ježišmarjo. Questové věci, zbroj. Zaplatíš 12,5 a jestli mám vůbec nějaký prachy, kde třeba vidím, kolik mám. Kupuješ, prodáváš. Košík, koupit. Vložit do košíku. Košíku se předně opravdu chceš obchodování opustit? Ne, ještě nechci opustit, abych to rád koupil. Ale já asi nemám peníze. Takže budeme muset třeba prodat čočkovou polívku. Jo, moment, hotovost obchodníka a tvůj majetek 0. Houska, přijmout. Ježišmarja. Košily rozhodně prodávat nebudu prodávat, ale sír bych mohl třeba prodat. Nebo aspoň teda zkusit, ukažte. Uhlí. Smlouvat? Xko. Nemáš dost peněz, jasně, chápu. Nemám dost peněz, chápu. Tvůj majetek žádnej. OK, dobře, takže. Ono to asi takhle charakter schopnosti. Dobře, takže se na tohle obšourníka vykašleme a zkusíme jít na ten mečařský kurz, respektive ne mečařský, jak jsem to chtěl říct. Na tohle Bčko, ne, Ečko? Ačko? Ne, Bčko. Běž na lekci šermu, tady k nějakému tomuhle týpkoj, to je asi u tohle borce. No jasně, že chci lekci šermu, abych pak tomu ožralo i rozbil trošku. Except mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? Já chci rozhodně meče. I don't want to be locked in this hole forever. I feel like I don't belong here. I want to live and see the world. But the world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? Tak, pojďme na to. All right, I wait on the ground by the sheepfold as usual. Dobře, budeš nějakýho ovčína.
Takže mám jít jako za tebou a půjdeme si to tam rozdat s mečema, nebo jak? Asi jo, možná. No, ještě se podíváme na mapu. Běž na lekci šermu, dobře, tak půjdeme za ním. A uvidíme, snad nás naučí pořádně širmovat a budeme moct s tím mečem tamhle zaskočit za tím starým vožralou nešem a trošku mu počochrat ten jeho vejr ve vlasech. No, tak nemůžeš trochu zrychlit, já už jsem hodně nadržený na to mečování. No tak. Já vím, že máš celý odpoledne, ale já ne. Tak honem. Tady nejseš na módním, jak se tomu říká, mole. Na módním mole tady nejseš. A už mi půjčíš meč do ruky? Nebo jak? Ty ani nevím, jestli tady třeba bude nějaká noc, nebo zatím to vypadá, že je furt den, ale teď se mi trošku zdá, že se tak jako trošku stmívá, ale i když to je možná jenom takový pocit, že jsme v trochu jiném místě té mapy. Nové místo Kolbiště, výborně. Fechtmeister Vaněk. No jasně, že můžeme. Můžeme, to je jasné. Good. And since today is the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Very well. Nový quest lekce šermu, tak se kouknem, co v tobě je, drž to pořádně, nehybej se. Můžeš se kolem něj pohybovat AD. Od prvníka se můžeš odpoutat podržením levého shiftu. Jo, takhle. Jo, on asi nechce, abych na něj útočil, jenom tady budu takhle šaškovat s tím mečem. Navíc se mi zdá, že ten meč je dřevěný, místo aby mi dal pořádný železný dráp, tak mi dal tadyhle ten dřevěný. Dobře, dobře, to se ti asi líbí, ne? Tak co? Jo, a dost... Dobře. Teď mě zkus trefit. Jako vařečkou, dobře. Dobře, dobře, já. Úkol splněn. Já už zase nemám energii. No, úkol splněn, dobře, já. Nové zadání podání. Zkusíme něco jiného. Zkus tisknout pravý levý ve chvíli, kdy Jindřich dokončí. Teď to bylo dobrý, dobře, já. Jo, já už zase nemám pro jistotu energii, dobře, tak si ji dobijem trošku. No, zase se vydejchej, prosím tě, protože koukám, že... To ujde, znovu. Dobře, Fechtmeister Vaněk. A to bylo jako všechno, takže jsme asi prošli, dobře. Tak jo, už mě to nebaví, já mám žízeň. Prostě trénuje a vydrž, mistr, se z tebe nestane přes noc, no to je jasný. Každopádně já bych potřeboval trošku pomlátit tamhle toho týpka, takže... Tenhle ten quest jsme asi splnili, zdá se. Chce to dřít a dřít. Podíváme se na mapu a uvidíme. To jsme asi splnili, to zmizelo, tady máme to kolbiště, výborně. Na uhlí ještě nemáme prachy, kup v hospodě pivo, tady jsou nějaký trhy, kupec. Že bychom zaběhli zase za tím kunešem a zkusili... Možná, že když už teď máme ten super výcvik nejlepšího šermíře tady široko daleko, takže by nám mohl vyhovět, uvidíme. Nebo se tam prostě vloupem a když on si tady furt něco šolichá s tou sekerkou a je dost nebezpečný, se mi zdá. Skládá si tady dřevo, no tak mi dej, prosím tě, ty prachy. No tak. One beating wasn't enough for you, but you still owe my father. You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail. Dobře, takže jsme tam, kde jsme zase byli, nejsme vůbec nikde. Takže na tebe úplně kašlu a zkusíme pokračovat v tom paklíči, protože ty nemáš paklíč? Dobře.
a tady jsou jenom preclíky a nějaký nesmysly, ale furt mi to nějak jako, furt mě to láká do téhle budovy, že tady někde bude ten paklíč, ale očividně ne. Drobný. Dobré, nemáte něco, jako je paklíč? Obchodovat, cibule, dobře, řepa, no tak vy asi nevypadáte, že jste tady nějaká místní přebornice ve vykrádání truhel. Nemáš paklíč? Obchodovat, rozhodně. Jo, ty nabízíš taky samý nesmysly, i když možná, moment. Nářadí, jo, ty máš taky jenom nářadí. Prodat. Ty nemohl bys tě, co kdybys ti třeba prodal tady tu housku? Co ty na to říkáš? Prodat košík. A ne, X, smlouvat. Jo, ty jsi to ode mě koupil? Fakt? Ty jsi ode mě koupil housku, tak to jsi hodně dobrý. Tak moment, to srupila, kolik mám peněz. Nechci se jenom promluvit třeba? Ježišmarja, kam jsi zmizel? Vše pro dům, zahradu a polnosti, nože se kdy hrábí motyky, zahoď starý a kupte nový. Tak na tebe úplně jebu. Nemáš pak klíč? Jo, ty tady hraješ ty. Tu starověkou hru? Fanfrpál, nebo jak se to jmenuje? Dobře. Ne, s tebou se rozhodně bavit nebudu. A tak mi ukáž, kolik stojí uhlí. O, rozhodně s tebou budu obchodovat. A dej mi to do košíku. Tak, podíváme se. Prodat? Ne, košík. Koupit. Košík? Ne, koupit. Koupit. Ečko je vložit do košíku. Tak, co když tam dáme... Kolik je pytel? 50 anebo 1? Tak zkusíme třeba 1. Tvůj majetek 1? Zaplatíš 0,5, tak můžeme koupit 2, moment. To by možná šlo, že bychom sem vložili ještě jeden, ne, to jsem nechtěl úplně vůbec, Ečko. Tak ještě jeden. Košík. A přijmout. Uhlířův. Kup na trhu, jo, 2 z 10, aha, já jich musím koupit 10, tak už tomu rozumím. Tak pojďme ještě tady něco vyobchodovat. Momenty, tady máš nějaký novej. Máte doma tmu? No to máme, protože nemáme elektriku. S tebou se dobře obchodovalo, tak pojďme ještě tady třeba s nějaký sýr obchodovat. Abych měl prachy na to uhlí konečně. Prodat, takže sýr. Košík. Kolik jsi mi dal peněz, prosím tě? No, ani nevím. Já ani nevím, jestli ty peníze tady někde vidím, ale bylo by to, jo, tady, tvůj majetek 4. Tak, výborně, takže sýr a tak co ti ještě dám? Vařený jablko. To bys mohl zaplatit, ne? Co? Co ty na to říkáš? Dobře, ty jsi mi asi teď nedal žádný. Moment, já jsem to vložil do košíku. Já totiž musím dát E odstranit, ne X. Tak, kolik mám peněz? Podíváme se. Obchodovat. 4,2 je tvůj majetek, hotovost obchodníka 70. Kdybych ho třeba zabil, tak bych asi měl pak tu hotovost toho obchodníka, ale to riskovat nebudem. Zdraví, síla, tak ještě něco prodáme, uvidíme, podíváme se do inventáře. Uhlí prodávat nebudu, ale čočková polívka, co je na to, že bychom to zkusili prodat. Ečko. A teď musím dát Xko. No a jdeme se podívat, jestli můžeme koupit další uhlí, že bychom ho konečně... Tak, ježišmarja, to bylo docela velký lak, doufám, že se to nebude opakovat. Možná počítat se nějaký aktualizace. Já jsem ještě na začátku hry neřekl takovou drobnost, že vám teď dám screen na obrazovku, abyste viděli, v jaký konfiguraci hraju tuhletu hru a mohli jste si udělat případně nějaký obrázek na to, jak mě to funguje a jak vám to přibližně by mohlo fungovat. Ale jinak samozřejmě minimální hardwareové požadavky a maximální si můžete velice jednoduše najít na internetu, na Google, takže to sem dávat asi nebudu. Jinak jsem tak zhruba koukal i na Wikipedii, myslím si, že to je napsaný, takže se když tak můžete podívat, jestli si tuhle tu hru můžete zahrát. Ale seženete to úplně všude. Tak, zkusíme. Jdeme to teda koupit. Takže košík. Ne, košík jsem nechtěl. Chtěl jsem uhlí koupit. Takže vložit do košíku. A potřebuji ještě 8. Tak. A teď dám přijmout X-kem. Tak, výborně, 10 z 10. Tak. Podíváme se, jestli se změnilo něco na mapě, jestli ještě něco máme splnit. Tady ještě
Kup v hospodě pečivo jedno. Tak to si myslím, že ještě prachy bychom měli mít, takže ještě skočíme koupit pečivo. Aby jsme se trošku tady zbavili všech těch questů. Kup na trhu, zkus od koneště získat, co dluží jiným způsobem. No, to se nám ještě úplně nepodařilo, takže... He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Gutenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their diets even. German counts, traitor. Now even the Pope. God be with you, Henry. I'm with you, Matthew. What's going on here? Deutsches spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deed will soon have nothing left to rule. Jobs had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and... don't forget about Gutenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but... Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? Too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge pile of manure. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But doing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for Father and a few other things. We're finishing Sir Radzik's sword. Come on. Doing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, how? Are you with us? Zkus od konečně získat, co dluží jiným způsobem. Úkol splněn. To se mi nějak úplně nezdá, že bych ten úkol splnil dobře. Ale jdu do toho. Nepůjdu? No jasně, že půjdu do toho. Father can wait a while. My words exactly. I knew you wouldn't miss out on all the fun. Let's go. Nic, tak budeme pokračovat, každopádně asi teď jsem úplně, trošku jsem jenom kontroloval, jestli funguje správně nahrávání. Pán Bůh tě pozdravuj, no jasně, počkej, ty vypadáš docela dobře, ale... No. Tak jsem se asi splet, kam šli ty borci, se kterými jsem měl jít. No, podíváme se do úkolů. Běž s kamarády k Němcovu domu, kup v hospodě pivo... Táta ještě počká, no asi tady půjdeme k tomu Ačku, protože to vypadá zatím nejzajímavěji, co úkol spodně běž s kamarády. Jo, plán útoku. Ale to mě zajímalo, kde jsou ty mý kámoši, abych s nima teď tady domluval nějaký útok. Moment, podíváme se, jestli se tady něco nezměnilo. Ale asi ne. Ach jo, kde jsou ty šašci? Jo, tady, aha. Tak hoši, pojďme na to, pojďme tady pořešit. Tak co, Matouši? Matuš, Fritzek,
Matěj, Matuš, Fricek. Tak co, hoši, jdeme na to? So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? The Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go and lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. Promluvit si s kamarády o plánu útoku, to jsme splnili a teď teda máme za tou ženou jít a promluvit si s ní, to je zřejmě. Odlákej Němcovu manželku. Dobrej. What do you want, lad? Tvůj muž dělá problémy. I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Výborně, to se nám podařilo hned na poprvé, tak to je skvělé, už běž. Tak hoši, máme čistý vzduch, jdeme na to, pojďme. Pojďme. Běž zpátky a pomsti se Němcovi. No, tak to jsem zvědavý, co se bude dít. Co tady ty borci vymysleli? Jo, uděláme si hliněný. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun! Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund! Woohoo! Eat shit, Deutsches! You bastards! What the fuck do you think you're doing? A nějaký Němci přiběhli. Can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Horse hunt! I'll take those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbizek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Fucker! I'll make you pay for that. Běž zpátky a pomsti se. Tak se budem opět mstít. Doufám, že bude nějaký pořádný fight teď. Ježišmarja. Ježišmarja. Teď se skoro vypnul zvuk, teď se to celý seklo, dobře, už to zase jede, super. A tohle ten týpek už asi nemůže, takže asi na něj kašlu. A jdeme do dalších, tak hoši, jdeme. Tak pojď, pojď. Na mě si nepřijdeš. Dostaneš pěkně. Útoč před drábem. Už ho nesleduj a zdrháme. Jenomže nevím, kde je ten dráb. No, to nebudem řešit. Jo, jo, nejsiš dráb? Jo, ty jsi asi dráb. Oh shit. What do you think you're playing at? Are you trying to get yourselves in trouble? Úkol nesplněn. Aha, nic neříkat, odmlouvat. Nenechám urážet. No jasně, že nenechám urážet krále. So that's why. Deutsch isn't a bad fellow. He should drop this nonsense about Sigismund before someone torches his house. So you don't mind that we... Don't gape like a stuffed squirrel. Do you take me for a German, lover? I serve my lord and my lord serves the king, and that's Wenceslas. But what to do with you now? The Deutsch will make trouble if I let you off. So I won't go to jail? Ha! Who paid for your grub? You know what? The Deutsch got what he deserved. I'll go and have a word with your father and we'll straighten it out somehow. Now clear off before I change my mind. Výborně, takže jsme se z toho krásně vylízali a jdeme pryč, výborně.
a u našeho fotříka to tady mistr vyžehlí. Tak, a jdeme se podívat na ty další úkoly. Každopádně už jsme konečně poznali, kdo je ten Fritzek a kdo nám dá ten paklíč, takže bychom seděli se s klukama u Kuneše. Jo, takže bychom ještě... Tak nevím, jestli teď možná, že skočím pro to pivo. To bude asi, doufám, že to bude rychlý a zase se to tady nějak nerozvětví, protože zdá se mi, že prostě ty úkoly furt a furt na sebe navazují, což je super, ale... Ale skočíme pro pivo, snad to nebude tak složitý úkol. Ježišmarja, tady nějaká tma. Ale už se to docela vykresluje a už to vypadá docela čitelně. Tak, dejte mi pivo. Můžeš mi dát pivo, prosím tě? Jedno pivo si dám. No, Blanko. Kde to škrt? Tohle nemůžu sebrat, tohle taky ne. Čau, dáš mi pivo? No ne, že bych potřeboval... Jo, takže si tady sedneš prostě. A nebude si se mnou bavit, dobře. Takže my si to pivo tady asi vezmeme sami nějakým způsobem. Kam jdou tyhle schody třeba? Jenom sem, tady asi nic není nahoře. Tak půjdeme znovu za Blankou a... A tě Bůh provází, no to bych ale... Co kdyby si třeba se mnou promluvila? A dala mi to pivo, který potřebuju. Ne, já potřebuji pivo, ale... Jo, moment, možná si musím sednout a říct si, že si dám pivo. To vypadá docela nadějně, tak se posadíme. Blanko, kde jsi? Ičko, inventář. Hráč, síla, questy, kodex. A vstát. Doufám, že sem přijde ta Blanka a dá mi to pivo. Ale očividně se jí nechce, takže vstanem. A budeme se to tady sami vyřídit s tím pivem, protože tohle to mě opravdu nebaví. Nazdar. Jo, dobře, takže ty mi prostě to pivo nedáš, to je super. A já asi nevím, kde ho mám jde sehnat, takže se ještě podíváme jednou na mapu, jestli jsme teda správně. Jo, a už to nemůžu víc přiblížit, jo. Dobře, takže na to asi... Nechceš mi dát to pivo? Ne, dobře. A ty mi taky. Tak se na to pivo asi teď vykašlem, stejně to asi nejde, skočíme tamhle za klukama a konečně bychom mohli tady pomlátit z toho ožralu s nima malinko. Doufám, že mi malinko helpnou a doufám, že jdu dobře. Jo, oni jsou až tamhle za tou budovou. A že by mi taky mohli dát ten paklíč a já bych se s ním vůbec nemusel srát tady. Tak, hoši, kde jste? O, už na mě čekáte, výborně. Doufám, že jste nečekali dlouho. No, tak co kdybychom si třeba promluvili? Jo, my si zase promluvit nemůžeme, tak mi teď řekněte teda, co mám za úkol. Ukaž mi mapu. Tady jsme všechno splnili, sem asi ještě chodit nebudeme. Je, tady se otevřelo nějaký... Tady nevím, jestli jsme, asi tady tohleto bylo, asi si myslím. Tak, teď mi teda řekněte... Kup v hospodě pivo, jenomže to jsem zkoušel a nejde to. Tady s tím mluvit nebudu, to je stejně sráč. Tak zkusíme ještě jednou navštívit tu pivnici a nějak to tam trošku pořešit. Dobrej. Nechcete mi dát ten luk? Dobře, asi ne. Ne, s tebou stejně mluvit nemůžu, ježiš, on je zas unavený, úplně tady modrá mu ksicht. Co je tady dole, není tady pivo? No, vypadá to, že by tady něco mohlo takovýho bejt. Ale očividně tady nemůžu nic vzít z toho. Já ho teda mám koupit a ne krást, takže asi tady dole ho asi neseženu. Tak ho zkusíme získat normální legální cestou, ale... Co je tohle? To taky nemůžu vzít. Kopřivu, tu brát určitě nebudu, i když možná... Možná, že si ji vezmu, třeba se v budoucnu někdy bude hodit. A ty jdem za Blankou. Čau, Blanko. No, chci pivo jedno. Prej, co je na mě? Takže ty mi to pivo prostě nedáš. Tak já se tady vezmu asi. Uhlíř Havel. Tak co, pivečko? Nic nedělám, chci pivo. Momentálně svítil nějaký nápis venku. Kup, ale ono ho asi mám koupit tady normálně do tupláku nebo do něčeho, abych ho mohl odníst fotříkoj, ne? Teď já se ho tady nechci dávat u stolu a pít ho sám. Tak se ještě zkusím jednou sednout.
Tak zdar, hoši. A zkusíme tady chviličku počkat. Ještě si běháme jednou do toho inventáře, jestli jsme tady něco neto. Nepřehlídli, kup hospodě pivo a sedí se s klukama. A mezi tím vůbec nevím, co mám dělat. Tak ještě tady chvilku budu sedět a počkám na Blanku. A, už jde. Tak, už mi neseš pivo, Blanko? No, vítej, ano. No, ale já taky potřebuji pivo. Takže, jak se domluvíme? Jo, nechceš se mnou vůbec mluvit. Dobře. Jo, a taky tamhle dole vidím asi, že máme hlad možná, a ta knížka nevím teda, co upřímně znamená, to mi když tak radši napište do komentářů, jestli ještě tohleto video furt sledujete, protože ty značky dole vůbec neznám, ale zkusím se třeba něčím najíst, podíváme se do inventáře, jestli u sebe něco mám a jestli tady sníst. Ne, už si nesedej. Vstaň. Vstaň a běž. A podívej se tady do toho inventáře, ať si můžu dát něco k jídlu. Hráč, síla, boj, bonusy, statistika. Klíč od... Tyjo, co to je? Vše, klíč od truhel. Že bych to dostal už od toho... Tyjo, to jsem možná dostal už od toho týpka, jak jsme se sešli. A já jsem to úplně přehlíd. Záštita, kopřiva a já tady asi nic úplně... No dobře, tak ještě zkusíme teda jít do toho domu a zkusíme otevřít tím paklíčem tu truhlu, že bychom se aspoň trošku... Že bychom se malinko dostali dál, ale uvidíme, protože teď mi ty úkoly jsou trošku nejasný. Nacházíš se na soukromém, doufám, že není doma. A taky nevím, kde má jídlo z kotlíku do kotlíku, kde má tu truhlu, tyjo? Tady? Vylomit zámek E snadné. Ale já nemůžu plnit žádný úkoly. Sakra. Jak je to možný? Tak, moment. Uděláme to následovně. Skočíme se domů najíst. A možná potom, co budeme mít plný žaludek, že nám ty úkoly budou dělat líp. To je asi v tom ten fígl. Takže, doběhneme dolů. Domů, ne dolů, ale domů. A vezmeme si sýr a housku a uvidíme. Snad to bude OK. Maminka tady furt plete nějaký svetry. Ta taky celý den nic nedělá. Tak hlavně, že nás umí ošetřit. To je nejdůležitější a že tady je jídlo. Tak. Vezmu si jabko. Tohle jabko si vezmu taky. Doufám, že ty jabka tady nějak automaticky pak přibudou, protože se mi zdá, že až to tady všechno vyberem, tak si vem ještě tohle jabko. A sýr mi dej taky, prosím tě. Tak, a teď se jdeme najíst, nebo to aspoň zkusíme. Peníze, záštita, jablko. Zahodit a sníst. Jo, já to musím podržet a ono pak sní, aha. A můžem sníst ještě sýr třeba? Dobře, tak. A vypadá to všechno dobře docela. Myslím si, že nám nic nechybí. A podíváme se, jestli můžeme plnit teda další questy. Sedí se s klukama, no nic, tady na to kašlu a jdeme. Aby jsme se nezdržovali a aby jsme v tomhletom prvním díle ještě něco stihli. A... Protože zatím se mi zdá, že se tak furt jako motáme, když mi to nevadí, protože si myslím, že ta hra je poměrně zábavná a dobrá. A tak vyzkoušíme, nevím jestli vyzkoušet tu Blanku, anebo ty tři hňupy tady. Když možná ty tři jsou zajímavější, za Blankou zajedem potom, protože ono s Blankou možná bude pak ještě něco víc, takže... Zkusíme tady s nima pokecat, jo, tak já s váma mluvit nemůžu, dobře. Tak zkusíme ještě Blanku. Jak jsme se s ním posunuli, stejně máme hlad, ježišmarja. Co se zarejcháváš, uběhneš 3 metry a hned jsi zarejchanej, to absolutně nechápu. Tak jdem vyzkoušet Blanku. Jestli nám konečně dá pivo. O, Blanko, kde jsi? Čau. Jo, takže ty nám nic nedáš. Tak teď fakt nevím, ještě si podíváme jednou, jestli jsem tady něco nepřehlíd. Ačko, Ečko, co je tohleto tady? Kouku po spodě, ale tady dole tohle to by mě zajímalo, co je. Asi nic. Na to kašlem a podíváme se na Ičko. Ne, na Ičko ne, ale třeba na Háčko. Na Ečko. Konečně se udělalo dneška na kouku po spodě pivo, ale to nám nejde udělat a sedí se s klukama, to nám taky ty nejde udělat, tak to absolutně nechápu. Buď jsem musel něco přehlídnout, anebo fakt nevím.
No, tak ještě zkusíme. What the hell are you doing? No, nemluv na mě, mě absolutně nezajímáš. A nejde mi vylomit ani u tohohle týpka ten zámek, takže si myslím, že ani se nemá smysl pokoušet se s ním bavit. A tyhle ty šourníci vzadu na mě úplně kálej, takže vůbec nevím. S tebou nejde mluvit, s tebou taky ne, s tebou taky ne. No, úplně na vás kašlu, protože jste úplně mimo. Tak ještě jednou, tak se podíváme semka. Vedlejší ukončené aktivita. Hráč, tady vůbec nic není, questy. Splněných 1, pokažených 0. Přemlouvání 0 grošů, výroba. Vlastnosti, asketa, mužné pyžmo. Chcete se naučit tento perk? No tak teď určitě ne. Protože teď spíš potřebuji přesvědčit tohle borce, aby jsme konečně šli dělat něco rozumného. A ukaž mi ještě ten inventář, tady ještě něco musí být zajímavého, co jsem přehlíd. Uhlí, záštita pro odsův meč. Že bych ještě vyzkoušel skočit za tím fotříkem, dát mu ty věci, které máme, a pak třeba se postarat o ten zbytek, že by nám to třeba uvolnilo další questy, když tomu teda moc nevěřím. Ale zkusíme to. Mně přijde, že těch titulků je poměrně dost a jak se snažím ještě číst a ještě do toho to točím, tak je fakt, že jsem mohl něco. Jo, s tebou taky nejde promluvit, dobře. Takže mi teď může mi někdo říct, s kým si mám jít pokecat, aby mě to dovolilo jít dál? Tak ještě jednou se podíváme, jestli tady nemáme něco. Něco zajímavého. Nasycenost. Vitalita, obratnost síla, zdraví, odpočatost. Ty jo, všechno máme docela v pohodě, si myslím. A vůbec nechápu. Vůbec nechápu, co bychom ty teda měli tady. Uhlí máme, kupec. Pivo nám koupit nejde, s klukama se sejít nemůžem. S fotříkem si promluvit nemůžem. Na kolbiště bych teď úplně jako nechodil, to mně přijde úplně jako zbytečný. Ke kupcoj, nevím, co bychom teď u něm pohledávali, teda jako upřímně. Každopádně, nevím, jak se ty tady z toho úkolu tak trochu dostat. Tak, ještě zkusíme nějaký jiný možnosti. A furt se nezadejchávej, to jsme toho za stolik nechtěli. Moment, když máme paklíč, tak bychom se možná mohli dostat sem a třeba nám to otevře další. Nemáš paklíč? Jak nemám paklíč? Teď mi ho dál už ten týpek, nebo ne? Podívej se do... Já možná sklíču a nějak musím udělat nějaký paklíč potom ještě, aha. Dobře, s tebou si promluvit nemůžu. Tak teď opravdu nevím, co mám dělat. Ty se mnou taky kecat nechceš. Dobrej. Dobrej. Vy se mnou taky mluvit nechcete. A on už je zas unavený, tenhle ten šášos. No, tak. Tak se ještě pojďme podívat ten flanel a ten tvůj flanel z vysoka kašlu. Jedině, že bychom se šli podívat ještě třeba. Čau. No, jo, ty se mnou taky mluvit nechceš, dobře. Tady k tomu Němcova domu, že jak jsme tady byli, jestli tady jsme třeba něco nepřehlídli. Ale asi ne. Ty udělej ty ženský tady něco jiného, než tady furt něco vyšívají. Nazdar Jindro. Jo, máš pěkný barák, koukám, pěkný hovna. No, nevadí. Vrátíme se zpátky a zkusíme řešit ty věci dál, ale vůbec, absolutně vůbec mě nenapadá, co bych měl teda teď dělat za úkol. Nechcete mi dát to pivo jedno? Nechcete, dobře. Jsem takový třetí větší lak, ale myslím si, že to je úplně v pohodě na jednu hodinu hraní. Jo, dobře. Welcome, ale pivo mi nedáš. Pivo mi absolutně nedáš. Tak se ještě jednou podívej. Ne, jsem sem nechtěl jít. Sem chtěl jít. Tak, pěkně, ale stejně si ještě ráno přispal, protože si včera testal blablabla. Aktivní, zapnout deník. Co to je deník sice? Na deník kašlu, Ečko sledovat? To nevím, co znamená, každopádně to asi necháme radši zaplý. A já absolutně nevím. Vůbec nevím, jak mám pokračovat.
s fotříkem si nemůžu promluvit o tom uhlí, který pro ně mám. V hospodě nemůžu koupit pivo, s tamhle těma si nemůžu promluvit. Tak jo, já jsem to celý musel ještě jednou prostřihnout, protože se mi absolutně nedařilo, nebo nepodařilo se mi dostat přes tam ty... ...a zbugovalo, takže jsem nebyl prostě schopnej nic dělat. Každopádně jsem to načetl znova, takže jsem nějaký mise udělal ještě dopředu, za to se omlouvám, nebo dopředu. Udělal jsem nějaký mise navíc a ukradli jsme tady tomu Kunešu nějaký ty věci, on se tady zrovna z toho asi zpamatovává. Protože je úplně, vidíte, je úplně v píči prostě, takže jsme mu tady z té truhly ukradli nějaký ty věci. To když tak myslím si, že pak když tak nějak pořešíme v dalším díle. To jsme se sešli s těma třema klukama tamhle za tou jeho stodolou. A každopádně teď jsem trošku failil, takže bych to neprodlužoval, tuhleto epizodu navíc bude mít víc jak přes hodinu. Každopádně pokud vás to bavilo, tak sem naházíte nějaký lajky a já podle odezvy uvidím. Jestli bychom natočili případně nějaký další díl, já si nějak srovnám ty mise, aby nám to souhlasilo s tím, co jsme natočili předtím a co jsem natočil teď po tom střihu. A ještě jednou, pokud se vám to líbilo, tak zanechte like a když tady bude dost lajků a dost komentářů, případně nějakých pozitivních hlavně, tak příště budeme pokračovat. Takže se mějte fanfárově a čau čau.